Merhaba arkadaşlar. Ahoj bando! Dnes si budeme povídat o tom, jak se manželovi rodiče vypravili do Saúdské Arábie. Tak jdeme na to. Okay, so how did this happen? Why would you go to Saudi Arabia, the hottest country in the galaxy, in the hottest season of the year? Why would you do that? First of all, my parents are a little bit religious, I think. So they wanted to make this pilgrimage to Saudi Arabia, and as first of all a background, one of the golden rules of Muslim religion is that if you have the health and the money, you should go to at least once in your life to Mecca. Well, at least that's what people believe. So my parents wanted Ahoj to do přátelé islámu v České republice. Pardon. So they've been wanting to do this, but they, like in Turkey, there is lots of demand and there is a quota of people that can actually travel there. So they've been waiting for like 13 years to go there. Yeah, it's not like you're, okay, I feel like become a pilgrim this year. Oh, too bad. You have to wait for 13 years or so. There's so many Muslim people who want to do this pilgrimage, and Mecca is not that big. Pokud chcete být poutníky, tak musíte jít ve specifickém čase. A ten specifický čas je během druhého svátku Bajram. My jsme vydávali video, které bylo o tom, jak jsme oslavili náš Bajram, a ten byl ten po Ramadánu, takže toho se to netýká. Ale týká se to toho druhého Bajramu. When is the second Bajram? Like the Muslim holidays is determined by the lunar calendar, or it's a calendar that's based on the movements of the moon. But since it's different than solar calendar, it has less days than the solar calendar. It moves every year. So it moves, I think, like 11 days each year. Okay, but what I was asking is the gap between the first... It's always the same. It's like 3 months. Okay. And anyway, so this year it was in June, and it was really hot, and unfortunately there is a lot of people died because of the heat. People had heat strokes, or so we were also worried about my parents, if they can make it back safe. They did, and we are happy. Tohle to řeknu česky, že vlastně oni jeli jako na takový zájezd, kde si to zaplatili. A zaplatili si jako takovou lepší cestu, takže měli dobrýho průvodce, měli dobrý hotel. Ti lidé, kteří umírali, jsou často lidé, kteří třeba neměli tolik finančních prostředků, aby si dovolili klimatizovaný hotel a tak dále. Ale to je jako taková asi spekulace, jo, ale předpokládám, že to je tak. Okay, so they stayed there 45 days. Yeah. Nemusíte tam zůstávat takhle dlouho, ale z nějakého důvodu zůstali tam takhle dlouho. Yeah, they choose this. Longer. Yeah, longer. I think there are, again, I'm not an expert on the subject, but there are some stuff that you need to do. You need to be at certain places at certain time. And they made it all, and they become a hajj, or haji in Turkish. Haji. A pilgrim. Poutník. No a po těch 45 dnech přišel ten velký den, kdy se měli manželovo rodiče vrátit do Turecka. No a těch poutníků bylo v Saúdské Arábii kolem 3,5 milionu. A teď si představte, že všech 3,5 milionů poutníků si řekne, teď je čas vrátit se domů. Asi to na tom letišti nebude zrovna nejpříjemnější místo, bude to hrozně narváno. Každopádně manželovo rodiče se měli vrátit, měli jet na letiště a museli jet s velkým předstihem. How many hours in advance they had to go to the airport? I think like 7-8 hours. So they spent the night there, unfortunately. So they were there really early. A manželova rodina chtěla vyzvednout své poutníky na letišti. No ale to není jako u nás, když někoho jdete vyzvednout na letiště, že jedete 1-2 lidi. Ne, my jsme jeli jako turečtí hujerovi. 2 autama jsme jeli a měli jsme jet 3. Nejeli jsme 3, protože my jsme všichni předpokládali, že to letadlo bude mít zpoždění. Nikdo z nás nepředpokládal, že by mohli přiletět včas
A nikdo z nás nepředpokládal, že by mohli přiletět dřív, než byl očekávaný přílet. Takže jedna část rodiny to nestíhala, takže jsme nakonec přijeli jenom v takové malé rodinné sestavě čítající how many people we were to pick your family. Not that much. My sister, Her husband, her kids, and us. Approximately 7-8 people. We don't know how to count. My uncle was sad he couldn't make it because yes, they were not ready. They were expecting some delays. I think it's traditional to pick them up from. In the old times, they were going by bus, and before that, they were going by horses, I think. And it's a tradition to meet the podniks somewhere outside of the city. Not podnik. Podnik is something different. Podvodník. Podvodník. Well, podnik and podnik. Podnik, podvodník, poutník. Potník. And beatniks. Beatnik, sevet. Takže když máte za sebou asi 15-hodinovou cestu ze Saúdské Arábie, kde je strašný vedro, jste vyčerpaný, tak asi chcete trošičku odpočívat, relax, ale tady jste v Turecku. Tady je prostě, když se vrátíte z Mekky, tak teď je ten správný čas na to udělat tu největší party ve vašem životě. Takže přijeli jsme do bytu manželových rodičů, kde se ta party uskutečnila a měli jsme spoustu jídla. Takže jsme všechno snědli, to jídlo donesli ostatní. Jo. Není to tak, že ještě poutníci musí řešit, jak nakrmí ty hosty na party. Ne, to vždycky, když jdete na party, tak donesete jídlo. No a pak se začaly rozdávat dárečky. I'm talking about the gifts. I know. So, what did we get from Saudi Arabia? I think the most beautiful. We can find it here. Oh yeah. So our son got a camel. That can. Camel? Camel. Yes. Camel. Je to velbloud camel prostě. Tak. Camel. Velbloud camel. Velbloud camel. Já mu tak říkám. She named it, I think. Je to hračka ze Saúdské Arábie, prostě velbloud je symbolem Saúdské Arábie, ne Turecka, jak si někteří lidé myslí. It's not a symbol of Turkey. That's the only camel you see in Turkey. Exactly. I'm the only camel you see in Turkey. I don't know why Turkish people are really offended by these camel jokes. But we are. If you want to piss off at Turkey, you can say, do you ride camels in Turkey? Normally we are pissed off by that. He is cute. Každopádně, tohle není tak obyčejný velbloud, jo? On totiž hraje. So yeah. That was beautiful, thank you. Yeah, and we get other gifts. No a jak jsme tak teda jedli, hodovali, těšili se rodinné společnosti, tak ty poutníci už byli docela dost unavení, už by se chtěli vysprchovat, nesocializovat se a spát, ale jak jako manželova sestra pochopila ten správný čas, kdy jako má odejít. My jsme neodcházeli, protože my tam zůstáváme, když jsme tam na návštěvě. A strýček stále ještě seděl a nehodlal odejít, a protože čím díl v Turecku zůstane na návštěvě, tím je to lepší. You might find these videos one day. I will cut this part. Strýček Ahmed, já řeknu jeho celý jméno. Strýček Ahmed je strašně fajn, já ho hrozně ráda, ale je takový hrozně společenský a je to přesně takový ten typický Turek, který host do domu, bůh do domu. Moje domácnost je vždycky připravená na hosty a prostě on, když k němu přijdete, tak on vám dá pocit, jako, že to je to nejvíc, co jste na světě pro něj mohli udělat, že jste k němu přišli na návštěvu. On je strašně hodnej, fakt, jako obdivuju lidi, jako je on. My jsme s manželem oba takový docela introvertní a sociálové. No, ale nakonec teda i ti nejdéle sedící návštěvníci odešli a poutníci mohli si jít lehnout a padnout vyčerpáním a spát. It was a really nice day. I was happy to see my mother after a long time. My parents. He's mama's boy. No. I love both of them the same. It was another day that we spent with the family and we are thankful for that. Yeah.
I'm sad that they couldn't stay for the Bayram, because in the Bayram they were in the... Yeah, they were still there. They Yeah. come after the Bayram finishes. Je to jako kdyby vaše rodina byla na Vánoce někde jinde a přidala se k vám prostě 30. někdy v prosince. Mm-hmm. Will you make a haji one day? No, I don't know. Are you coming with me? I'm not really sure if they let like a pagan like me. I don't know, really. I'm not against it. Maybe one day. We love to talk about like different cultural things, and hereby we don't want to impose anything anyone by making these videos. We respect everything everywhere we live. We just talking up from our experience. So thanks a lot for watching us. Já jenom dodám, že jestli někdy pojedeme do Saúdské Arábie na tu poutnickou cestu, což já asi nemůžu, protože nejsem muslimka, ale jestli někdy pojedeme, tak z toho uděláme vlog. Tak jo, mějte se krásně. Ciao. Are we shooting? Yes, we are shooting. I will double check. So, today we are gonna talk about some crazy stuff. Dnes si budeme povídat o tom, jak moji turečtí rodiče prostě se vrátili z výletu. Stop. Hello. Today we're gonna talk about how we end up with this camel. From the beginning. Ahoj přáteli. Nazdar. Today we're gonna talk about how we got this camel. Story of the camel from Saudi Arabia, made in China.